Večer ve městě byl nezvykle klidný. Světla lamp se odrážela od mokrého asfaltu a lidé spěchali domů, aniž by tušili, že mezi nimi kráčí někdo, kdo sem vlastně nepatří. Filip si stáhl plášť ještě víc přes hlavu. Nebyl člověk. Byl Avali bytost z jiné planety s jemnou srstí, lehkou postavou a technologií, o které si lidé mohli nechat jen zdát. Přesto tu žil už nějakou dobu. Nenápadně. Potichu. Po jeho boku šli dva kamarádi Lukáš a Karel. A Filipe, ty jsi dneska nějak nervózní, poznamenal Lukáš a strčil do něj loktem. Jen mám špatný pocit, odpověděl tiše Filip. Karel se zasmál. To říkáš vždycky, když má pršet. Filip ale věděl své. A pak se to stalo. Z ničeho nic se nad ulicí ozval podivný zvuk ostrý, kovový. Vzduch se zavlnil a mezi lidmi se objevil jiný tvor. Nebyl jako Filip. Tenhle byl větší, temnější a v ruce držel zbraň, která syčela energií. První výstřel zazněl dřív, než kdokoliv stačil zareagovat. Lidé začali křičet. Do háje, vydechl Karel. Další výstřel zamířil přímo na ně. Filip instinktivně vysunul ruku. Z jeho brnění se s tichým cvaknutím rozvinul energetický štít průhledný, pulzující modrým světlem. Střela narazila a odrazila se. Co to bylo? Vykřikl Lukáš. Teď není čas vysvětlovat, vyštěkl Filip. Musíte mi věřit. Vytáhl malou zařízení Avali světlici a vtiskl ji Lukášovi do ruky. Jděte za tu budovu, ukázal. Zapalte to. Až něco spadne z nebe, počkejte. Já vám dám přístup. Z nebe? Nechápal Karel. Prostě běžte, zařval Filip a otočil se zpět k útočníkovi. Lukáš s Karlem se rozběhli. Za rohem s třesoucíma se rukama Lukáš aktivoval světlici. Vystřelila vzhůru jako paprsek světla. Na obloze se objevil bod. Rostl. A pak to dopadlo. Drop pod zduněním narazil na zem, prach se zvedl do vzduchu. Kovová kapsle syčela a její povrch se rozářil. Si děláš srandu, zašeptal Karel. Uvnitř mezitím Filip bojoval. Už byl odhalený. Plášť odhodil. Jeho brnění zářilo a jeho pohyby byly rychlé, téměř neviditelné. Palubní počítači, řekl mezi údery. Z oběžné dráhy se ozval klidný hlas jeho lodě. Ano, Filipe. Autorizuj 2 nové uživatele. Sken obličejů Lukáš a Karel. Potvrzeno. Přístup udělen. Zpět u drop podu. Kapsle se otevřela. Světlo osvítilo oba kamarády a začalo je skenovat. Identifikace potvrzena. Uvnitř byla výzbroj. Neuvěřitelná. Zbraně, brnění, technologie. Ber, co můžeš, řekl Lukáš. Jakmile vstoupili dovnitř, z podlahy se vysunuly 2 malé plošiny. Postavili se na ně. A pak to začalo. Nenoroboti vyletěli ze stěn jako mlha. Obalili jejich těla, vytvořili vrstvy a během pár vteřin stáli v plnohodnotném Avali brnění. Ty kráso, vydechl Karel. Jeme, řekl Lukáš pevněji, než se cítil. Vyrazili zpět. Filip právě odrazil další útok, ale bylo vidět, že protivník je silný. Za sebou uslyšel kroky. Otočil se. Lukáš a Karel stáli za ním. Ozbrojení. Připravení. Tak co, usmál se Lukáš. Říkali si, že máme pomoct. Filip se na chvíli zarazil a pak se usmál taky. Dobře. Tak jdeme zachránit tohle město. Nad nimi tiše kroužila jeho loď na oběžné dráze. Věrná. Připravená. Sledující každý jeho pohyb. A tentokrát na to nebyl sám. Město se proměnilo v bitevní pole. Sirény houkaly, lidé utíkali pryč a mezi budovami se odrážely energetické výboje. Neznámý útočník se otočil směrem k nim a jeho zbraň znovu začala nabíjet. Tentokrát to zkusíme jinak, řekl Filip klidněji, než by kdokoliv čekal. Máš plán, jo, zeptal se Karel a zkontroloval si zbraň, která se mu sama přizpůsobila do ruky. Jo. Rozptýlíme ho. Lukáš kývl. Klasika. V tu chvíli Filip vyskočil dopředu, jeho brnění zesílilo a štít se rozšířil kolem něj.
Přitáhl na sebe pozornost. Útočník vystřelil. Silný paprsek narazil do štítu, který se tentokrát zachvěl. Není neomezený, zavolal Filip. Tak to si pospěš, odpověděl Lukáš. On a Karel se rozběhli z obou stran. Jejich nové brnění bylo rychlé, skoro jako by je neslo samo. Karel skočil za auto, Lukáš se odrazil od zdi a vystřelil. Jeho zbraň vydala krátký puls. Útočník zaváhal. Funguje to, vykřikl. Zaměř klouby, zakřičel Filip. Má zesílené jádro, ale spoje jsou slabší. Karel vystrčil ruku a jeho zbraň se automaticky přepnula. Zaměřil a vystřelil. Zásah. Útočník zavrčel a otočil se na něj. To jsem asi neměl. Výstřel. Ale tentokrát. Z nebe sjel paprsek světla. Výstřel se rozpadl ještě ve vzduchu. Podpora z orbity aktivní, ozval se hlas Filipovy lodě. Filip se usmál. Díky. Vždy připraven, odpověděl počítač. Teď měli výhodu. Teď, vykřikl Filip. Všichni tři zaútočili najednou. Kombinace jejich útoků prorazila obranu útočníka. Jeho zbraň se rozpadla a on padl na kolena. Na chvíli bylo ticho. Jen kouř a blikající světla. Je konec, zeptal se Karel opatrně. Filip se pomalu přiblížil k poraženému tvorovi. Podíval se na něj a jeho výraz se změnil. Řekl tiše. Tohle byl jen průzkumník. Cože? Vyhrkli oba najednou. Filip se podíval na oblohu. Jestli jsem poslali jeho, znamená to, že vědí, kde jsem. Krátká pauza. A přijdou další. Nad městem se pomalu rozednívalo. Záchranné složky zaplavily ulice, policie uzavírala okolí a lidé si šeptali mezi sebou. Všude byly kamery, telefony a jedno téma. Viděli si to? On je mimozemšťan? Ale zachránil nás. Na jedné z budov stál Filip spolu s Lukášem a Karlem. Dívali se dolů na chaos, který po sobě bitva zanechala. Takže už nejsi úplně tajnej, řekl Karel. Filip si sundal helmu. Jeho výraz byl vážný. Tohle jsem nechtěl. Lukáš se opřel o zábradlí. Jo, ale kdybys to neudělal, tak jsme teď všichni mrtví. Chvíli bylo ticho. Se z oblohy ozval známý hlas. Filipe, máme problém. Co se děje? Zeptal se. Zachycuji signály z vaší planety. Nejen nepřátelé. Vaše přítomnost byla odhalena globálně. Filip stuhl. Co tím myslíš? Vaše identita byla částečně rozpoznána. A krátká pauza, byl aktivován protokol návratu. Karel se zamračil. To nezní dobře. Filip zavřel oči. Protože není. O pár hodin později. Televizní stanice po celém světě vysílaly jediné. Neznámá bytost zachránila město. Záběry ukazovaly Filipa bez pláště se zářícím brněním, jak chrání lidi před útokem. Moderátor mluvil rychle. Podle svědků tato bytost nejen bojovala proti útočníkovi, ale také zachránila desítky životů. Otázkou zůstává, je to spojenec nebo hrozba? Mezitím. V tajném vládním zařízení. Máme potvrzení, zeptal se muž v uniformě. Ano, pane. Objekt není pozemského původu. A jeho schopnosti? Vysoce pokročilé. Technologie výrazně převyšuje naši. Krátké ticho. Najděte ho. Zpět na střeše. Takže co je ten protokol návratu? Zeptal se Lukáš. Filip se na ně podíval. Tentokrát váhal. Je čas, abyste věděli pravdu. Karel skřížil ruce. No konečně. Filip se nadechl. Já nejsem jen obyčejný Avali. Ticho. Jsem princ. Lukáš zamrkal. Počkej, jakože pravdový princ? Ano. Dědic jednoho z hlavních rodů na mé planetě. Karel si promnul čelo. Že náš kámoš je mimozemský princ, jasně, proč ne? Filip pokračoval. Utekli jsem. Nechtěl jsem vést válku, kterou moje rasa připravovala.
Ale tím, že jsem tady, jsem ji možná přinesl sem. A ten návrat, zeptal se Lukáš tiše. To znamená, že mě chtějí zpátky. Za každou cenu. V tu chvíli se obloha znovu rozvonila. Ale tentokrát to nebyl jeden nepřítel. Bylo jich víc. Filip se podíval na své dva kamarády. Teď už nejde jen o mě. Lukáš se usmál a aktivoval svou zbraň. Tak to je dobře, protože už v tom nejsi sám. Karel kývl. Jo. A jestli si pro tebe někdo jde, tak si bude muset poradit i s náma. Filip se na chvíli zarazil a pak se usmál. Dobře. Tak jim ukážeme, co znamená chránit tuhle planetu. Nad nimi se jeho loď probudila k plnému výkonu. A tentokrát. Tohle nebyl jen boj o přežití. Tohle byla válka, která právě začala. Obloha potemněla. Nad městem se otevřely další trhliny v prostoru, ale tentokrát něco bylo jinak. Lidé, které z nich vyletěly, nebyly chaotické ani agresivní. Pohybovali se přesně. Organizovaně. Filip stuhl. Tohle nejsou oni, zašeptal. Jedna z lodí se snesla níž. Elegantní, ostré tvary, modré světlo pulzující po trupu. Identifikace potvrzena, ozval se hlas z Filipovy lodě. Avalonská vládní jednotka. Lukáš zamrkal. Počkej, to jsou tvoji lidi? Filip pomalu kývl. Ano, ale... Loď se otevřela. Z ní vystoupilo několik Avali vojáků v pokročilém brnění. Byli rychlí, přesní a jejich pohled okamžitě našel Filipa. Velitel jednotky sundal helmu. Princi Filipe. Filip udělal krok vpřed. Přišli jste mě odvést? Velitel zavrtěl hlavou. Ne. Přišli jsme vás chránit. Ticho. Karel si tiše hvízdl. Tak tohle jsem fakt nečekal. Velitel pokračoval. Vaše rozhodnutí opustit Avalon nebylo všemi přijato. Ale my, krátce se odmlčel, jsme se rozhodli stát na vaší straně. Filip se na něj díval překvapený. Riskujete tím všechno? Ano, odpověděl velitel klidně. Ale vy jste náš princ. A my vás nenecháme padnout. Za nimi se další vojáci rozestavili kolem střechy. Obranná formace. A pak? Sirény. Helikoptéry. Reflektory se rozsvítily a zamířily přímo na ně. Tady vláda České republiky, ozvalo se z reproduktoru. Neznámá bytosti, okamžitě se vzdejte. Lukáš si povzdechl. No a jsme v háji. Filip zvedl ruku. Počkejte. Z helikoptéry se spustilo několik ozbrojených jednotek. Drželi si odstup, ale bylo vidět, že jsou připravení. Jeden muž vystoupil dopředu. Nejsme tu, abychom bojovali, řekl pevně. Chceme mluvit. Karel se naklonil k Filipovi. Tohle je buď hodně dobrý, nebo hodně špatný. Filip chvíli přemýšlel, pak pomalu sundal helmu. Dobře. Budu mluvit. V tu chvíli ale velitel Avali jednotky udělal krok před. Jeho hlas byl chladný. Ostrý. Ne tak rychle. Všichni stuhli. Velitel se podíval přímo na lidské vojáky. Tento jedinec není jen bytost. Je to princ Avalonu. Napětí ve vzduchu by se dalo krájet. Pokud se mu cokoliv stane, pokračoval pomalu, budete čelit celé planetě Avalon. Lukáš polkl. To zní dost finálně. Velitel dokončil větu. A její armádě. Ticho. Absolutní. Vítr foukal mezi budovami a reflektory se lehce třásly. Muž z vlády si sundal sluchátko, něco rychle zašeptal, pak se znovu podíval na Filipa. Rozumím, řekl nakonec. Nechceme konflikt. Krátká pauza. Jen odpovědi. Filip se podíval kolem sebe. Na Lukáše. Na Karla. Na vojáky, kteří kvůli němu riskovali všechno. Velitel Avali k němu přistoupil blíž. Půjdeme s vámi, řekl tiše. Kamkoliv. Další voják přikývl. Nenecháme vás samotného. Filip cítil, jak se mu sevřelo hrdlo. Celý život utíkal. A teď? Poprvé nebyl sám. Zhluboka se nadechl.
Dobře, řekl. Se otočil k lidskému zástupci. Budu s vámi mluvit. Podíval se zpět na svůj tým. Ale ne sám. Lukáš se usmál. To by ani nešlo. Karel si upravil brnění. Jo. Jsme v tom s tebou. Velitel Avaly jednotky přikývl. A my také. Nad nimi tiše visela Filipova loď. A někde daleko ve vesmíru se začínalo něco hýbat. Vládní základna byla tichá. Příliš tichá. Masivní dveře se zavřely za Filipem, Lukášem, Karlem a Avaly jednotkou. Ozbrojené hlídky stály podél stěn, každý pohyb sledovaly kamery. Vítejte, ozval se hlas. Uprostřed místnosti stál dlouhý stůl. Na jedné straně několik lidí v oblecích a uniformách. Na druhé oni. Filip udělal krok vpřed. Chtěli jste mluvit? Jeden z mužů, starší, přísný, se naklonil dopředu. Ano. A začneme jednoduše. Krátká pauza. Kdo jste? Filip se na chvíli odmlčel. Jmenuji se Filip. Jsem z planety Evalon a ano, jsem princ. V místnosti to zašumělo. Princ, zopakoval jiný muž skepticky. Takže máme věřit, že dědic cizí planety se jen tak prochází po našem městě? Karel si odfrkl. Jo, zní to blbě, já vím. Ticho, okřikl ho voják. Napětí rostlo. Pak promluvila žena sedící stranou. Klidná. Pozorná. Nechte ho domluvit. Všichni na chvíli stichli. Filip pokračoval. Nejsem tady jako nepřítel. Utekl jsem, protože jsem nechtěl být součástí války. Ale někdo mě sleduje a tím jsem přivedl nebezpečí i sem. Že přiznáváte, že jste hrozba, skočil mu do řeči přísný muž. Odpověděl Filip pevně. Jsem důvod, proč ta hrozba přišla. To není to též. Ticho. Ta žena ho dál pozorovala. A přesto jste dnes zachránil desítky lidí, řekla pomalu. Filip jen kývl. Muž v uniformě si povzdechl. To nic nemění na tom, že vaše technologie, vaše síla je mimo naši kontrolu. V tu chvíli udělal krok před velitel Avaly jednotky. A mimo vaši kontrolu zůstane. Zbraně lidských vojáků se okamžitě zvedly. Stát, zaznělo. Velitel ale ani nepohnul hlavou. Už jsme vás varovali. Pokud se princovi něco stane, tak rozpoutáte válku, ano, to jsme slyšeli, přerušil ho muž ostře. Ale tohle je naše planeta. Napětí by se dalo krájet. A pak? Filip zvedl ruku. Dost. Všichni stichli. Podíval se přímo na ty u stolu. Nechci válku. Ani mezi našimi světy, ani tady. Krátká pauza. Chci zůstat. To překvapilo všechny. Cože, vydechl Lukáš. Filip pokračoval. Zůstanu na zemi. A budu ji chránit. Muž v uniformě se zamračil. A proč bychom vám měli věřit? Filip se na chvíli odmlčel, pak se podíval na Lukáše a Karla. Protože už mám důvod. Ticho. Na se lehce usmála. Já mu věřím. Všichni se na ní otočili. To myslíte vážně? Zeptal se její kolega. Ano, odpověděla klidně. Má sílu nás zničit. Ale místo toho nás chránil. To není chování nepřítele. Filip na ní chvíli jen hleděl. Děkuju. Muž v uniformě si promnul čelo. Dobře, řekl nakonec. Takže návrh. Zvedl pohled. Zůstanete. Pod naším dohledem. Karel zašeptal, to jsem čekal. Budete spolupracovat, pokračoval muž. A pomůžete nám připravit se na to, co přijde. Filip kývl. Ano. Velitel Avaly jednotky se na něj podíval. A my? Filip se lehce usmál. Jděte se mnou. Velitel přikývl. Samozřejmě. Napětí v místnosti pomalu polevilo. Ale jen trochu. Protože všichni věděli jedno. Tohle nebyl konec. Tohle byla dohoda před bouří. Základna už nebyla tak napjatá jako první den.
Ale pořád to nebylo normální. Filip stál u velkého okna a díval se na město. Tentokrát bez pláště. Lidé dole už věděli, že existuje. A některým to nevadilo. Pořád si na to zvykáš, co? Ozval se Lukáš za ním. Filip lehce kývl. Na mé planetě lidé vědí, kdo jsem. Tady si to musím zasloužit. Karel se opřel o zeď. Začal si docela dobře. Zachránil si jim životy. Filip se ale zamračil. To nestačí. Princ nemá jen bojovat. Musí rozhodovat a nést následky. Chvíli bylo ticho. Pak se ozval hlas z interkomu. Filipe, máš návštěvu. O pár minut později. V místnosti stáli 3 lidé. Nevypadali jako vojáci. Spíš nadšení. Dobrý den, řekl jeden z nich rychle. My jsme filmový štáb. Karel zvedl obočí. Počkej, cože? Navedle něj se usmála. Natáčíme film o tom, co se stalo. O vás. Filip naklonil hlavu. O mně? No, přikývl třetí. O hrdinovi z jiné planety, který zachránil město. Lidé potřebují vidět, že nejste hrozba. Lukáš se tiše zasmál. Ty budeš slavnej. Filip ale nevypadal jistě. A co přesně ode mě chcete? Pomoc, řekla žena. Chceme to udělat správně. Nejen jako akci, ale jako příběh. O tom, kdo opravdu jste. Ticho. Filip se zamyslel. Velitel Avaly jednotky, stojící opodál, ho pozoroval. Tohle není taktické rozhodnutí, řekl tiše. Je to politické. Filip přikývl. Pokud lidé uvidí pravdu, možná mi začnou věřit, řekl pomalu. A nebo se tě budou bát ještě víc, dodal Karel. Ano, souhlasil Filip. To je riziko. Zhluboka se nadechl. Tahle volba nebyla o boji. Byla o tom, jaký chce být vůdce. Podíval se zpět na štáb. Dobře, řekl. Pomůžu vám. Štáb se rozářil nadšením. Děkujeme. To je. Filip zvedl ruku. Ale pod jednou podmínkou. Stichli. Nebude to jen o mně jako o hrdinovi, pokračoval. Ukážete pravdu. I to, že jsem přivedl nebezpečí. I to, že se teprve učím. Se na něj chvíli dívala, pak pomalu přikývla. To bude silnější příběh. Později ten den. Filip seděl s Lukášem a Karlem na střeše. Takže film, jo, řekl Lukáš. To jsem fakt nečekal. Karel se zasmál. Hlavně ať mě hraje někdo drsnej. Filip se lehce usmál, ale pak zvážněl. Myslíte, že dělám správně? Tentokrát odpověď přišla hned. Jo, řekl Lukáš. Protože přemýšlíš, dodal Karel. Nejen bojuješ. Filip se podíval na město. Na planetu, která nebyla jeho domovem. Ale začínala jim být. Avalonu mě učili, jak vést armádu, řekl tiše. Tady se učím, jak vést lidi. Nad nimi se ozval hlas jeho lodě. Filipe, zachycuj zprávu z Avalonu. Filip stuhl. Přehrají. Krátké ticho. Pak se ozval hlas. Hluboký. Autoritativní. Synu. Lukáš a Karel na sebe pohlédli. Filip pomalu vstal. To je můj otec. Místnost potemněla. Jediné světlo vycházelo z holografického projektoru uprostřed. Obraz se pomalu formoval, až se objevil on. Král Avalonu. Vysoká postava, klidná, ale autoritativní. Jeho pohled byl přímý. Synu. Filip stuhl. Otče. Lukáš s Karlem radši ustoupili kousek stranou. I oni cítili, že tohle je něco jiného. Viděl jsem, co se stalo, řekl král. Celý Avalon to viděl. Filip sklopil pohled. Přivedl jsem válku na jinou planetu. Odpověděl král klidně. Přinesli si jí naději. Filip zvedl hlavu. Ticho. Rozhodl se schránit slabší. Postavil se proti vlastnímu osudu, pokračoval král. To není selhání.
To je to, co má vůdce udělat. Filip byl zaskočený. Myslel jsem, že budeš chtít, abych se vrátil. Král se na chvíli odmlčel. Jako král ano. Krátká pauza. Ale jako otec ti věřím. Lukáš potichu vydechl. To je dobrý. Karel jen kývl. Král pokračoval. Cesta, kterou jsi vybral, je nebezpečná. Ale pokud existuje šance na spolužití mezi našimi světy. Podíval se přímo na Filipa. Pak si tou šancí ty. Filip cítil, jak se mu sevřelo hrdlo. Nevzdávej to, dodal král tiše. Obraz na chvíli zeslábl. A pamatuj, nejsi v tom sám. Spojení se přerušilo. Ticho. Filip tam jen stál. Se pomalu nadechl. Tak jo, žádný tlak, řekl Karel. Jen budoucnost 2 planet. Lukáš se zasmál. Pohoda. Filip se poprvé za dlouhou dobu opravdu usmál. O pár dní později. Natáčení začalo. Kamera jede. Filip stál uprostřed ulice. Kolem něj kamery, světla a spousta lidí. Takže mám jen jít, zeptal se. Ano, odpověděl režisér. A být přirozený. Karel se rozesmál. To chci vidět. Filip se rozešel. Ale jeho přirozená chůze byla až moc přesná. Každý krok dokonale vyvážený. Režisér zvedl ruku. Stop. Filipe, můžeš chodit víc lidsky? Filip se zamyslel. Definuj lidsky. Lukáš předvedl přehnaně normální chůzi. Takhle. Trochu nedokonale. Filip to zkusil. Zakopl. Karel vyprskl smíchy. Jo. To je ono. Další scéna. A teď jídlo, řekla členka štábu a podala Filipovi hamburger. Filip si ho prohlížel, jako by to byl mimozemský artefakt. Tohle se jí? Ano, přikývl Lukáš. Zkus to. Filip opatrně kousl. Zastavil se. Zamrkal. To je překvapivě dobré. Vítej na zemi, usmál se Karel. Jindy. Takže tohle je autobus, vysvětloval Lukáš. Filip sledoval, jak lidé nastupují. Dobrovolně vstupují do přepravního modulu bez ochranných systémů? Jo. A důvěřují neznámému řidiči? Jo. Filip chvíli mlčel. To je odvážné. Natáčení ale nebylo jen o legraci. Jedna scéna ukazovala moment útoku. Filip měl znovu aktivovat štít. Ale když zvedl ruku, na chvíli zaváhal. Vzpomínky. Křik. Výstřely. Ticho. Stop, řekl tiše režisér. Lukáš k němu přišel blíž. Hej, v pohodě? Filip pomalu přikývl. Ano. Si uvědomuji, že to není jen příběh. Karel mu položil ruku na rameno. Jo. Ale taky to není jen boj. Filip se nadechl. Podíval se kolem. Na lidi. Na kamery. Na své přátele. Na planetu, která ho přijala. Jedeme znovu, řekl. Večer. Filip seděl na střeše stejně jako dřív. Ale tentokrát byl klidnější. Tak co, pane princi, usmál se Lukáš. Herecká kariéra? Filip zavrtěl hlavou. Ne. Ale chápu to. Zeptal se Karel. Příběhy, odpověděl Filip. Pomáhají lidem pochopit to, čeho se bojí. Podíval se na oblohu. Možná je tohle začátek. Nad nimi tiše svítila hvězda. Evalon. Premiéra byla obrovská. Světla, kamery, davy lidí. Plakáty s Filipem visely na budovách a jeho příběh se promítal v kinech po celém světě. Co slavnej šťouchnul do něj Karel, když stáli opodál a sledovali dav. Lukáš dodal, jestli chceš utéct, teď je poslední šance. Filip se lehce usmál. Ne. Tentokrát zůstanu. Film začal. Ticho v sále bylo skoro posvátné. Lidé sledovali jeho příběh od chvíle, kdy se skrýval pod pláštěm, až po moment, kdy se rozhodl chránit zemi.
A když přišla scéna, kde se přizná, že je princ, někdo zalapal po dechu. O pár hodin později internet explodoval. On je hrdina. Nevěřím mu. Zachránil nás. Co když je to jen začátek invaze? Svět byl rozdělený. Ale jedno bylo jisté. Nikdo už ho neignoroval. Filip seděl v základně a sledoval reakce na obrazovce. Tohle je hodně emocí, řekl tiše. Jo, kývl Lukáš. Vítej mezi lidma. Karel se zasmál. Buď tě budou milovat, nebo nenávidět. Filip se zamyslel. Avalonu to bylo jednodušší. Jo, zeptal se Lukáš. Tam už měli názor vytvořený předem. Filipe, ozval se hlas z interkomu. Ano? Někdo tě chce vidět. Karel zvedl obočí. Další vláda? Ne, odpověděl hlas. Civilista. O pár minut později. Filip vstoupil do menší místnosti. A tam stála ona. Holka asi v jeho věku. Nervózní, ale odhodlaná. Držela v ruce lístek z kina. Jakmile ho uviděla, na chvíli stuhla. Ahoj. Filip se zastavil kousek od ní. Ahoj. Chvíli bylo ticho. Já jsem ten film viděla, řekla rychle. A chtěla jsem tě poznat. Filip naklonil hlavu. Proč? Zhluboka se nadechla. Protože si myslím, že nejsi to, čeho se lidi bojí. Ticho. Filip ji chvíli jen pozoroval. Nebyl to strach. Nebyla to zvědavost jako u ostatních. Bylo to pochopení. Jak se jmenuješ, zeptal se. Lehce se usmála. Emma. Lukáš s Karlem, sledující to zpoza dveří, si vyměnili pohled. OK, tohle je nový, zašeptal Karel. Jo, usmál se Lukáš. Tohle bude zajímavý. Zpět v místnosti. Emma se trochu uklidnila. Víš, ten moment, jak si říkal, že se teprve učíš být vůdce, řekla, to bylo fakt. Filip se lehce pousmál. Protože to je pravda. Právě proto ti věřím, odpověděla. Krátká pauza. A jestli chceš, dodala opatrně, můžu ti pomoct poznat zemi víc. Normálně. Bez kamer. Filip se zamyslel. Tohle nebyla strategie. Nebyla to mise. Byla to volba. Podíval se na ni. Rád. Ma se usmála víc. Později. Takže zeptal se Karel hned, jak Filip vyšel. Filip byl chvíli potichu. Je jiná. Lukáš se pousmál. Jo. Všimli jsme si. Filip se podíval zpět ke dveřím. Možná tohle je taky součást toho, jak pochopit lidi. Karel se zasmál. Jo, tomu se říká život, kámo. Nad městem svítila světla. A někde mezi tím vším se začínal psát nový příběh. Ne o válce, ale o důvěře. Byl to klidný den. Poprvé po dlouhé době opravdu klidný. Filip šel vedle Emmy ulicí bez brnění, bez helmy. Jen v jednoduchém oblečení, aby zapadl mezi lidi. Takže tohle je normální den, zeptal se. Ma se usmála. Jo. Žádní mimozemšťani, žádný útoky, jen lidi. Filip se rozhlédl. Děti se smály, někdo venčil psa, auta projížděla kolem. Je to příjemné. Vidíš, řekla Emma. Nemusíš pořád zachraňovat svět. Filip se na ní podíval. Možná nepořád, ale někdy ano. Emma se lehce pousmála. To jo. Ale taky se musíš naučit jen být. Chvíli šly mlčky. Bylo to přirozené. Žádný tlak. Jen přítomnost. A pak? Sirény. Hlasité. Naléhavé. Kousek od nich se zvedal hustý kouř. Požár, vykřikl někdo. Filip se okamžitě zastavil. Jeho výraz se změnil. Ma to viděla. Filipe. Z dálky bylo slyšet hasiče. Ustupte. Hoří vyšší patra. Ale bylo jasné, že to nezvládají. Plameny šlehaly z oken, kouř byl příliš hustý.
Jsou tam ještě lidi, křičel někdo. Filip sevřel ruce. Na vteřinu zaváhal. Emma se na něj podívala. Běž, řekla tiše. Filip k ní otočil hlavu. Jsi si jistá? Emma přikývla. Tohle jsi ty. Filip ustoupil o krok. Z jeho ruky se rozsvítilo světlo. Brnění se aktivovalo, nanovrstvy se rozvinuly po jeho těle, zářily jemnou energií. Lidé kolem stichli. To je on. Ten z filmu. Filip už ale nevnímal nic jiného než oheň. Jednotko, řekl. Zpoza rohu se objevili jeho avali vojáci. Jsme připraveni, odpověděl velitel. Záchranná operace. Priorita, civilisté. Rozumíme. Filip vběhl dovnitř. Plameny se odrážely od jeho štítu. Ur se snažil proniknout, ale brnění ho filtrovalo. Skenuji životní formy, ozval se hlas jeho lodě. 3. patro. 2 jedinci. Filip vyskočil po schodech rychleji, než by to člověk zvládl. Dveře byly zablokované. Jedním pohybem je prorazil. Uvnitř. Dítě a žena šoulení v rohu. Nebojte se, řekl klidně. Ta se na něj dívala vyděšeně. To jste vy? Filip natáhl ruku. Pojďte. Venku mezitím jeho jednotka koordinovala záchranu. Jeden z vojáků vytvořil energetickou bariéru, aby zastavil šíření ohně. Další vynášel lidi ven. Hasiči jen zírali. Co to sakra? Pomáhají. Filip vyskočil z okna 3. patra. S aktivovaným štítem dopadl jemně na zem. Lidé zalapali po dechu. Ak. Ticho. A následně potlesk. Nejistý, ale rostoucí. Ma stála opodál. Dívala se na něj. Ne jako na hrdinu z filmu, ale jako na někoho, koho začíná opravdu znát. Filip pomalu deaktivoval helmu. Podíval se kolem. Na zachráněné lidi. Na hasiče. Na dav. A nakonec na Emu. Jejich pohledy se setkaly. Usmála se. Když k ní přišel, chvíli nic neříkali. Pak Emma tiše. Dobrá práce. Filip zavrtěl hlavou. Jen jsem udělal, co bylo potřeba. Právě proto odpověděla. Karel a Lukáš přišli za nimi. Tak jo, řekl Karel. Tohle bylo hodně dobrý. Lukáš kývl. Jestli tě teď lidi neberou jako hrdinu, tak už nevím. Filip se podíval na dav. Chci být hrdina, řekl tiše. Chci, aby se nebáli. Ma se usmála. To už se děje. Někde v davu někdo začal tleskat znovu. A tentokrát se přidali ostatní.